Sex on the Beach. Nemá. Tak pleše to opět si. Kde jsem já, tam je pohyb. A kde je pohyb? Tam jsem já. A to se dívejš jenom ješky, jo? Vůbec ne, kotě. Mám svoji vlastní nadupanou káru. Jedna dvojka motor, spoilery, Prahy, Xenony, tři výfuky. Tři. Jeden levou záru, druhý pravou záru a ten třetí. Chápeš dobře. Mám doma nahraných spoustu zápasů, takže kdyby si chtěla, tak můžem zajít ke mně na nějaký kouknout, co? Tak jo. Výborně. No a pak skočíme do posilky. Rozumíš? Já si nám vícár, tricár, záda. Dobře. No a ty si dáš vícáček, tricáček, zadička. Připrav se, je to odmodlý, jo, postoj! Počkej. Co to máš tu doma? To jsi říkal postoj, tak mám postoj. Jaký postoj, jak jsi tam vydržel hokejku? No jasně, tyča, ne? Pokud na mě sleduješ, ne? Kluk, je to na tebe odmodlý. Yeah.